právě jsme se v Cádizu dostali na Plaza Katedrál, přímo pod katedrálou. Krásná stavba. A z nábřeží jsme odbočili, aby jsme si pobloudili uličkama Cádizu úzkýma, aby jsme se dostali k Merkátu, což je stará tržnice. Tak se podíváme dovnitř, jestli je něco ještě. A máme pondělí skoro poledne, jak se říká, kdo pozdě chodí, sám sebe škodí. Takže vlastně dneska už je po Merkátu. Už je všechno uklizený, tak se jenom projdeme, podíváme. No, tak jsme si prohlídli Cádiz, úspěšně jsme parkovali tadyhle v přístavu, jsme vyjeli ze zóny, v pohodě. No a teď si tady projedeme ještě kolem dokola starého města, podle pobřeží. No, to už jedeme na samotný konec mola přístavního.